Ahoj děti, už brzy bude léto a na to já se moc těším. Budeme se moc koupat a chodit jenom v tričku. Ale já mám moc ráda i zimu, protože i v ní se dá dělat a zažívat spousta skvělých věcí. A právě o tom si dneska přečteme. Vždycky se moc těšíme na zimu, protože je sníh, můžeme stavět sněhuláka, koulovat se, schaňkovat a lyžovat. V zimě taky přijde Ježíšek. Přinese nám plno dárků. S maminkou pečeme cukroví a při štědrovečerní večeři zpíváme koledy. Jenže ještě předtím, než tohle všechno vypukne, je tu den, který moc rádi nemáme. Je to 5. prosinec a chodí čert. Doprovází sice Mikuláše a anděla, kteří jsou hodní, ale čerta se bojím, a vždycky radši zalezu někam do kouta. Jenže si představte, že tuhle k nám přišel čert, který vypadal úplně jinak než ti ostatní. Byl celý vymydlený a měl blonďaté vlásky. Slušně pozdravil, dobrý den, a vůbec nás nestrašil. Ty jsi ale zvláštní čert, osmělila se opička a hopsala kolem něj. Já nebydlím v pekle, ale v nebi, odpověděl jí. A když viděl, jak jsme z toho všichni překvapení, tak pokračoval. V pekle jsem se sice narodil, ale nebavilo mě to tam. Přikládat pod kotlem a být věčně ušpiněný, to nebylo nic pro mě. A když jsem místo špatných skutků radši lidem pomáhal, tak se Lucifer rozlobil a poslal mě do nebe. Tam se mi moc líbí, nemusím být jako špindíra a nikoho strašit. No teda, to je ale něco, takový by měli být všichni čerti, aby se jich děti nemuseli bát, řekla opička. Však já doufám, že nás brzy bude víc. Zasmál se a než odešel, tak si s námi ještě zaspíval. Takže děti, až zas budou chodit čerti, rozhlédněte se, jestli uvidíte i toho blondětého. A Mikulášovi s andělem můžete zaspívat tuhle písničku. Na písničku Blondětý čertík je možná ještě trochu brzy. Ale to nevadí, je to písnička veselá, takže se vám určitě bude líbit a obzvlášť, jestli mezi vámi bude takovýhle blondětý čertík. A najdete ji zase na našem YouTube a po spinkání, milí čertičci a andílci, šupky dubky do postýlek. Dobrou!